Jdem s něma? No, já nevím. Tak pojď ven. Já dám boty, hej. No tak ten šta. Ponožky si sundám. Hej, jak je to hluboké? Já bych tam vlezla jako v těch kraťasách. Ale nesměli byste mi postříkat hlavou, protože mě ta barva se sundá. A to by nebylo moc dobré. Ty tam byl zkratce. Asi já. Vole. A jak si koupeš? Já si nemiju teďka hlavu. Ne. Já jsem si ji umyla včera, ještě předtím, než se... Musíme to rozprcat. Když se budem, že tam spadne. Kde jsou jeňomíčky? Počkej, musíme to rozprcat. Ona to pálí, vole. Hej, mě to docela je blbé na nohy. Tam vlezem v kraťasech maximálně. Ty tam vlez na ty blbečku. Hej, jak to je hluboké.